A ještě naposledy ucítím sílu našeho trůnu. A ať zahájíme sezení rodu. Mě hrá ty fanfáry. To má takovou čepici. Že vypadáš hrozně. Vypadáš na mě. Děkuji ti. Jsi nějaký pobledlý. Testiru si něco špatné. Třeba čaj tady odkazí. Moc to je má poslední hodinka. Špatně vidím. Ty sluho, přines prosím světlo. A rožni tady louče, ať je víc vidět. Můj rode, zvolal jsem vás dnes do této krásné země medem a mlékem oplývající, kam již váš drahý praotec Čech, budiš mu země lehká, vás kdysi dávno přivedl. Bohužel už je tomu hodně let, co odešel do síně bohů a připojil se k našim otcům. Já dnes cítím, že už se brzo připojím k našim otcům a svoji vládu přenechám svým drahocenným dcerám. Počkáme na oheň. Počkáme na oheň.